Tak nazdar lidi, tady Nik je Michal a vítám vás u mé nové série, která bude ta klasický survival let's play, a to z jednoho prostého důvodu, jinak by jsem tuhle sérii nezačínal, ale bohužel ten server Buttoncraft, ze kterého jsem nahrál minulé, no posledně někde před měsícem ten hodinový díl, tak bohužel server byl zrušen. Při důvodu, že tam chodilo málo lidí. Takže to je pravda, skoro vždycky jsem tam byl sám až na jeden případ, ale to je jedno. Škoda, zrovna jsem chtěl dneska natočit z toho serveru další díl a podívám se, server nefunguje, tak se podívám na jejich stránky a zjistím, že byl zrušen, což je to škoda, mě to přijde, že bylo to fakt pěkný, bylo to pěkný. Ach, tak nic no, takže server byl zrušený, takže já se zase založím klasický Survival Let's Play sérii a pojedu jako většina youtuberů, no ne většina, ale všichni youtuberi, kteří natáčí z Minecraftu, tak mají jako survival sérii, tak já se k ním přidám, takže poradil jsem se o tom s kámošem, ten mi poradil dobrý seed, mám ho tady na papíře, zároveň i souřadnice, kde pak si budu chtít udělat badáček nějaký první, tak já ten svět neviděl, ještě jsem se ani nedíval, že nevím co to bude, ale ještě za paměti si pustím stopky, ať víme, jak dlouho nahráváme. Takže menu, stopwatch, start. Tak jo. Dvě stopky běží, takže já se asi můžu založit svět. Tak, takže single player, create new world, pojmenujeme si ho třeba YouTube série, Game of Survival, tak a teďka tady to. Unit structures on, world type default, cheaty. Vypneme a čestku taky. Nepotřebujeme. Takže, a teďka jdem si, kde mám ten papír. Moment. Dobrý, takže ten seed je. Seed vám taky dám do popisku videa, tak mimochodem, takže seed je 338 458 002 755 326 84 53 kontrola 338 458 002 755 326 84 53 Done a já si myslím, že můžeme dát Create New World. Říkám, ještě nevím, jak ten svět bude vypadat. Doufám, že nebudu prosil ocenu, že si do mě neudělal srandu. No nic, uvidíme. Building terrain. Je nějaký nízký FPS, co se to děje? Ne, mně se něco děje s počítačem. To asi bude, jak se generuje svět. Doufám. Výborně, FPS se vrátili. Moment, já jsem musel na něco mrknout. Mám nějaký rozdělnický FPS, 14, 10, 20. 13. Moment. Zájem jsem odpnul jenom. No, uvidíme ještě options, video settings. Musím trošku stáhnout render distance, snad to pomůže. Hard, pojedeme normálně na hard, nejsme žádný péčka. A máme mega tajdu, no tak. To se mi bude líbit. Mega tajgu mám rád, a výborně, teďka tady mám ovce, tak já si jdu pokrát se stromy, zabít ovce. Snad tady ten svět bude nějaký dobrý. Tak jo. Políbí se mi to. Mega tajga tady dobrý, aspoň mám číslo dřeva, hodně velký. To je fakt dobrý jako, za tomu děkuju, to je fakt pěkný svět, tady ten se mi líbí. Fakt dík. Ještě spadný furt z toho, jak byl ten server zrušený, kurňa, když jsem tam měl takový pěkný plán a to. No nic, no, s tím asi nic to nedělám, ale. Je to fakt škoda. Kazím ještě tenhle strom, pak si udělám krafťák a budeme zabít ty ovce, ať mám aspoň postel. A jo, Megatejka, to je fakt dobrý.
50 želev, že si děláme crafting table. Máme si udělat krumpáč dřevěné, můžeme si udělat hnedka kamenný nástroje. Nevím proč, většina let's player, moment, nic si děje. Tak jo lidi, já jsem zpátky, měl jsem hovor, hovor byl vyřízen, takže můžeme pokračovat, takže já si ho prokopat na kámen a já můžeme nějaká kamenní nástroje. My jsme se tím skončil, jestli někdo zavol. No někdo, já nikdo nezavol, nechci to říkat. No tak prostě, já už vím, no tak prostě nechápu prostě, většina let's playerů vždycky lidi začnou, tak si udělají všechno dřevěný a pak to stejně ani nezužitkují. Na co? Přitom dřevěná sekera je podle mě stejně rychlá jako ruka. Aspoň teda to je můj názor. Prostě dřevěná sekera a ruka, že to vyjde úplně na stejno. To je úplná zbytečnost dělat dřevěnou sekeru. Na co? Tak jo, vytěžíme si nějaký kámen a půjdeme zpátky nahoru si udělat kamenný nástroj a vykácíme ještě pár stromů. Říkám, že tenhle první den, že ještě nepůjdu jakoby na místo mýho baráku budoucího, že to najdu, mám tady souřadnice na tom papíře, ale mě tam ještě nepůjdu. Ještě nejdřív se tady někde takhle budu těžit dřevo a to, že se potom někde zakopu asi nejdřív, asi někde tady budu. Takže musím pojít po nějakých surovinách už, uhlí a tak. Krumpáč. Sekirku. Čekaj, ještě tyčky. Sekirku. Meč, jelikož hrajeme na hard, tak budu potřebovat určitě meč. Meč jeden. Co ještě? Já se jako mám všechno. Krumpáč, sekirka, meč. To ještě nevím, ještě pak modlička, ale to si dodělám někdy jindy, to můžu udělat třeba tu dřevo, to zase tolik nevadí. Stejně ještě nemám žádný semínka. A tady si sezbírám stromky. Nevím, to mě se mi líbí, jak to je fakt dobrý, že mám mega tajgu. Semínka. Nic semínka. Je, hory. Tak to je hodně dobrý. Ale já se potom chci zabydlet na planinech. Poradil souřadnice k planinám, tak se zabydlím potom. Tady ještě pár těch tráv a budeme už asi někam, nebo já nevím, kolik máme semínek, 3, to ještě moc není, potřeba víc, kurně. Tady jich je, dost těch tráv. Ježiš, já to chtěl ještě zabít ty ovce, já se potom vrátím. Ať potřebuji jídlo. To je důležitý. Ozvlášť, když se hraje na hard. Takže asi mohlo stačit, máme 5 semínek, jo, to už bude stačit, ještě nemáme nic. Tak jdu si pro ty ovce. Kakej. Houbičky, taky můžu se sbírat. Jo. Já tam, ne, nechal jsem tam crafting table. Já už taky nevím, co dělám. To je nejhorší. Ani nevím, co jsem už udělal. Jednou ovci budeme mít dvoubarevnou postel. Tak jo. Máme? Je tu něco? Ale iron. Potom si jdu. Parkour. A uhlí, výborně. Ježiš, já už nic nemám, odpadku. Tak jo. A nejde to, to asi nejde, co? Hop. Víš, já zase říkal, vědomu, že se nemá kopat přímo dolů. Ne, ono to spadlo dolů. Mě nechce to
poskákat asi po tomu. Nebo vždycky by to přes tu noc můžu zůstat i tady. V té trhlině. On to zase tak špatný nebude. Takže se budu vlastně někam zakopu. On to je taková nejjednodušší věc. A tu první noc se zakopám. Iron. Tě to uvíje na dálo, to se mi nevidí. Že tady láva, kurna. Lávu nemá nikdo rád, tak proč je všude? Tam hlavně chci spadnout, kurde, to jsem byl hodně naštvaný. Hodně naštvaný by jsem byl. A výborně další železo, to se mi líbí. Železo je dobrý. Železo bude vždycky můj kamarád. A zase to nemusí začínat pomalu, ale ještě dobrý. Myslím, že už se začíná pomalu s tím. Padni, já tě tady nechci. Hop. Hop. Tyjo, to je tady fakt dost. Jo, to ne. Dobře, pokopil jsem tady to hůj, už asi nesezbírám. Ještě něco tam má železo, proto se taky skočíme. Možná bychom se už mohl pohlídnout aspoň do nějakým syrovým mase. Třeba něco šutra. Se mi potřebuji už nahoru pomoci. Už se fakt začíná zpívat. No, začíná se snímat. Megatejka, tady vzniká hezký panoramata. To se tam málo zahučil, jo. To by bylo dobrý. To bych nebyl rád. To zakopu se. Teďka je mi jasný, že asi nic nevidíte, ale já vidím celkem dobře. Můžeme crafting. Děláme vlnu. Hej, já si můžu udělat torčky. Kudy já těžím ty 30 uhlí a nakonec si ani ty konstaponu udělat torčky. Takže pak jsem špatný. Tak, výborně. Jako je to mnohem lepší. Vše. Černá ovce, dvě bílé ovce a nějaký dřevo. Hop. A můžeme se vyspat. Tak jo. Tak můžeme nahoru. To se vezmu sebou, že zase tak daleko od spawnu nejsem, tak je to dobrý. Tady to jsem si mohl vzít sebou. No nevím, půjdeme už na to místo, kde jsem si to našel, ty souřadnice, nebo si vytěžím ještě nějaký dřevo. Nevím teďka. No dřevo si můžeme vytěžit při cestě, takže kde mám ten papír se souřadnicama tady. Xko je 500 a zetko minus 38, tak jdeme na to. Takže. Xko je 30, minus 300 teda. Ne, Xko je 500, takže tam, na druhou stranu. A zetko je minus 38. Dobře.
Myslel, že to neskočím, kurňa, to hodně naštvalo, že tam byla dole ta láva. Já, to se páme po tej megatajze, jak je velká. A nebo bude dobrý, z toho smrkového dřeva asi budu dělat teďka hodně. Při začátku věci. Jak mě měl zpět, to hodně znamená, já ještě nemám žádný jídlo. Ale když to tady by se tady něco předtím spalovalo přes noc? Ovce. Jsou všude ovce. Chci už nějaká jsou celku zničený. Teď bych chtěl něco jiného. Prasata, krávy, slepičky, výborně. Aspoň něco. Jak byla ta třetí, viděl jsem tři. Tři. Ty strach. Kde je potřebujeme to dalšího? Tady mě stačit nebude. Takže nejsou ty sapice syrový. Hop, něco. Zapomenu, že jdeme to tady poprvé v jedné sedmičce. Myslel, že tady ty porostlý šutry jsem rozvykl, že to je vždycky u spawner, tak jsem tam kopal, hledal spawner. A mal jsem pak si přečetl na Wikině, že se to tady generuje normálně. Na to nezapomenu. Jo. Já, kopec. A uhlí ani. A ne, uhlí máme teďka pro zatím dost. A pak stejně půjdeme asi do nějaký jeskyně. Těžit nějaký další železo, že ho moc nemáme zatím. Co to je? Já hledám nějaký zvířata teďka. Je zvířat jsem ztracený. Uzáš na hard. Možná, že se přepnu na peaceful teďka na chvilku, než něco najdu. Jo, to jsem si pomohl, to jsem si pomohl. Ne, no, takže jsem. Jo, je uhlí dobrý dole, tak to si vytěžím. Vím, že je dole. A jo, se teďka přepnu na peaceful na chvilku. Pak budu hrát už na hard a teďka se na chvilku přepnu na peaceful, než si zažiju nějaký pořádný jídlo a hodně jídla. Vím, že to je cheat, ale... Na hard moc zvyklý hrát nejsem, já spíš hraju ten kreativ než survival. Jo. A už za chvilku budeme nějaký chvíli. Je, slepička, výborně. Jsem pocit, pocit, a jenom stičil jsem zvuky v Minecraftu. A naopak jsem přidal zvuky z mikrofonu, takže doufám, že teďka budu líp slyšet. Tak si zase ty repráček, to je taky možnost. Nejenom nech. To zestiloval já. Samozřejmě ze stylu jsem to uznával, nebyl jsem předtím v těch prvních dílech nervů se slyšet, ale už jsem to zestílil, zkusil jsem to pořešit, tak jsem trojka bude lepší ten mikrofon. Jo. Co to je? Buk. Je jeskyně, tam ještě zatím nepůjdu. Si pak podívám po nějakých jeskyních ještě. Je, už jsem to přešel tu 300. Tak se vrátíme kousíček na 300 a pak na minus 38, to už pak bude kousek, to už bude někde tady. Co mi líbí u Mega Tiger Bait. Tady je 300, že teďka kam 38 na druhou stranu. Ne, tu a tu. Na 300, na 38. Jo. Tady další jezdíme, to je dobrý, to bude kousíček, to si a se pak pojádám na video, až tak se sem třeba v příštím díle půjdeme podívat. Už nevím, jak dlouho nahrávám, jak dlouho nahrávám, kde mám ty stopky. 18 minut, no dobře. Plus samozřejmě ten hovor, tak jsem tam vystřídnul, že to bude mít. Tak jo. Tady je hodně ovcí. Je, co to tady třeba hodit. Třeba hodit, tak budeme třeba dělat enchanty. A to bude XP farmu a to. A zatím si ho můžu vidět. Hodit sebe vždycky. Počkejte zetku 30. Zkostovka. Kolik na ní říkal, že tady mají být někde planiny, tak kde jsou? Jestli já se nezvolal ten CD, jsem utíkal na začátku, tak byl problém. Co, když jsem se ještě tak zabudl tady, to by mě problém nedělal. Zabudl se v Megatize nebo v Tize obyčejný. Kurňa. Xko 300. Teďko minus 38, tělo jsem blázen, kde to je?
Ježiš, já jsem mluvil, to x-ko je 500, kurva. Ježišmarja, to je zase fail hnedka na začátku, to ne. To snad ne, tady toto. Ježišmarja. Ach jo, no nic, tak to se ještě chvilku projdeme. Ještě 200 kostek. Já si říkal, že to je. Bože. Jo, ježiš. Maria. No nic, no. Tak ještě kousek. No zbe fail. Ach jo. Houby na stromě, tak to už se běžím ke svému domečku. Víš, že jsou houby, je prasátka. Prosím bych si vás ochočil, ale zatím nemám ani mrtvé. Takže zatím půjdete na prášku. Je, tady je hodně prasát. Už jsem prasátka, už to už fakt jsem špatný. Já jsem viděl ještě někde prasata. Co to je, já jsem strom nekáčel, peška, jak jsi to vygeneroval? Od kdy rostou stromy na šutrech? Koněl jsem vlastně a stromy takhle na šutry Minecraftu, ale bejt nemá nic. A počkejte, se mi teďka hodit všechny. Kurňa, hej, teďka první díl. Hodit prasata. Kolik mám prasat? 14, to už by pomalu mohl začít, ještě zabil tak jedno, dvě a půjdu. Zas dál. Tak jestli tady nechci nějaký nechat. Jdeme dál na tu pětistovku, už tam fakt dáme za chvilku. Už je pětistovka a... Jsou 30. Měli by tam být planění. Tak tam budou. Tady hodně kapradí. Je kapradí mě teďka takový trošku úzos. A za chvilku bude taky, protože kapradí se moc využít nedá. To padá, že toho se semíte, ale tam pravděpodobně se nejde šutra. Tam teďka mě jedno spadlo, ale... Jedno semínko. Co to je? Tak. To je stále. Momentík. Tak jo, dobrý. Vyřešeno a můžeme jít dál. No a to už. Když mám rád, jdu zase na druhou stranu do Z-ka, no to snad už fakt není možný, tady to, co jsem měl. Kurňa, jak jsem to dneska vyspal. Z-ko jdu na druhou stranu, to už. Když už nezvořu to X-ko, tak zase Z-ko. Ne, prostě. Jako to fakt není možný tady toto. A prasat to je fakt dost. Stejně si úřadnice na video a pak si sem pro... Jo. Jo. Pak si sem pro někdy zajdu. Kecám, mohla spadnout do díry, no tak to je podrobný. Minus 38. A jo. Mega Tiger je dobrá. Čekaj. Tady jsou nějaký pověstěný. Mega Plus Tiger. Jaký je v tom rozdíl? Vítejte, jsou smrky. Jaký je v tom rozdíl Mega Plus Tiger a Mega Tiger? Tak to je kurva. Zase se to přišlo to Z-ko. Já napsal jsem si vůbec, jestli jsou řadnice dobře? Moment lidi, já si musím na něco mrknout, tak. Zatím čau, ve střih. Ke lidi, jsem zpátky, zjistil jsem, že jsem si ty souřadnice napsal špatně. Místo 38 to má být minus 384, takže stále tímhle tím směrem. X-ko je teda dobře. Ale Z-ko, ježišmarja, já jsem fakt dneska měl asi točit, já jsem to měl nechat na zítra. No zítra ne, zítra už je konzej, to ne. No tak dneska mimochodem je, dneska je 25. května. Za chvilku je červen. A myslím, ale jste psal jsem to pod poslední, nervujeme se, že teďka nevím, jak to bude s videem. S videí, takže si to přetáčím, takže nevím, kdy tady to video vyjde. Pokusím se, aby možná vyšlo už. Za 14 dní, ne, počkat, už možná, ne. Tam bude za 14 dní, bude týden do Korziku, že já pak 11. odjíždím na Korziku se školou, takže to videa nebudou vůbec, nebudu ani natáčet, budu úplně mimo, takže si tak a
Můžeme za chvilku se připravit. Už je noc, zase. Je již noc. Se spíme a jdeme dál. Zase si vezmu potom postel sebou, to nevadí. Je zase nějaký lagy. Dobrý. Tak jo. A můžeme jít dál. Zatím už by to mělo být, tady už je normální tajga, a ještě pod mega spust tajga. Tu už je tajga, a za ní by to myslím mělo být. Jsem se tak koukal. Jo. Hora, nic na ní, tak jdeme dál. Se mi přes tu horu budeme koukat, muset jít. A výborně, planiny, konečně jsem je našel. No, já už myslím, že se to nedočkám. Je to úplně jiné, tam je tam mega tag, já se pak budu chodit na dříví. Z toho smrkového dříví teďka budu... Je, krávy, výborně. Výborně, takže máme 26 minut, až bych to pro dnešek ukončil. Tohle bude asi nazvaný hledání domova, no. Je, to se pak taky vchodíme. To si tady nechám. Je, to je hodně krát, to se mi bude líbit. Jo. A abych to pro dnešek ukončil, tady si postavím buď to za kamerou, nebo v příštím díle si postavíme baráček tady na tom místečku, tady to je hezky, tady nebudu muset ani nic moc dělat s úpravama terénu. Tady postavíme baráček a já se zatím loučím a zatím čau.